Vážení přátelé, pojďme se podívat na základy účtování rezerv. Rezervy, stejně jako opravné položky, jsou nástrojem pro respektování zásady opatrnosti, to znamená, že aktiva a zisky nenadhodnocujeme a ztráty a dluhy nepodhodnocujeme. Zatímco opravné položky se používají pro vykázání na straně aktiv v rámci rozvahy, tak naopak rezervy se v rámci vykazování používají na straně pasiv. Rezervy tvoříme v praxi nejčastěji proti budoucím rizikům a ztrátám a základní účtování rezerv vychází ze zachycení tvorby na straně má dáti neboli na vrub nákladových účtů v členění na provozní anebo finanční a ve prospěch na straně dal účtujeme členění rezerv podle toho, zda se jedná o rezervy daňově neúčinné, to znamená ostatní, daňově účinné, to znamená zákonné, anebo rezervu na daň z příjmů za účetní jednotku jakožto celek. Co se týče členění rezerv na zákonné daňové a ostatní nedaňové, tak vycházíme ze zákona o rezervách pro zjištění základu daně z příjmů, kdy typickými představiteli rezerv, které jsou daňově účinné, jsou například rezerva na opravu hmotného majetku, rezerva v bankovnictví, v pojišťovnictví, rezerva na odbahnění rybníka a celá řada dalších. U klasických podnikatelů nás zajímá nejčastěji rezerva na opravu hmotného majetku. Pokud se jedná o rezervu zákonnou daňovou, účtujeme na vrub páté účtové třídy a ve prospěch nejčastěji účtu účtové skupiny 45, například 451. Pokud se jedná o rezervu ostatní, to znamená daňově neúčinnou, tak se zpravidla účtuje účtování při tvorbě ve prospěch na účet 459, tvorba a zúčtování ostatních rezerv. Pokud rezervy čerpáme, rozpouštíme, účtujeme opačným účetním zápisem, to znamená na vrub na má dátě čtvrté účtové třídy a ve prospěch páté účtové třídy. Specifikem je účtování rezervy na daň z příjmů. V takovém případě účtujeme tvorbu na vrub páté účtové třídy, avšak syntetického účtu 599, tvorba a zúčtování rezervy na daň z příjmů za účetní jednotku jakožto celek a ve prospěch účtu účtové skupiny 45, nejčastěji účet 453 nebo 454, rezerva na daň z příjmů. Rozpouštění účtujeme analogicky jako rozpouštění klasické rezervy, avšak s konkrétními syntetikami, to znamená na vrub 45. skupiny a ve prospěch účtu 599, tvorba a zúčtování rezervy na daň z příjmů. Pro účtování rezerv v Money je vhodné použít modul rezervy, který nalezneme při záložku účetnictví, závěrkové operace, rezervy. Zde můžeme v seznamu sledovat jednotlivé karty rezerv, a to tedy jejich konkrétní tvorby a konkrétní čerpání a rozpuštění těch rezerv. Mám zde připravenou jednu kartu rezervy, to konkrétně rezervu na daň z příjmů, a ve spodní části vidíme jednotlivé záložky, a to je tvorba a nebo vyúčtování. V tvorbě tedy jednotlivými zápisy a řádky vyplňujeme, ke kterému dni na jakou částku a jakou předkontací rezervu tvoříme. Tedy v mém příkladě na tvorbu rezervy mám připravený zápis na stranu má dáti 599 a na stranu dal 453. Dále v záložce vyúčtování jsem si připravil budoucí čerpání této rezervy, a to konkrétně k datu 30.9.2024. A zde tedy v předkontaci volíme opačný zápis, a to na čerpání rezervy, tedy má dáti 453, dál 599. Pozor, nezapomenout na jednu věc, aby se nám zápisy dostaly do účetního deníku, tedy do účetnictví, musíme provést k danému dni volbu za účtování rezerv. To znamená, čerpání mám připraveno 30.9. V tu chvíli, když dám za účtování rezervy, vytvoří se mi interní doklad na její tvorbu, s danou předkontací, interní doklad pouze uložíme a tím se nám provede zápis do deníku. To znamená, pojďme zkontrolovat. Přes účetnictví interní doklady se dostanou do seznamu interních dokladů, vidím vygenerovanou tvorbu rezervy a její zaúčtování v účetním deníku dle dané předkontace.
Thank you.